postoupil mistr světa z Calgary, několikanásobný mistr republiky, 250 kg a jeho první zahajovací pokus. Super! Pokus, tak! Česká, ale ale můžeš tam být nějaké vystoupení máme dneska. Co lepšího jsme si mohli přát než ten závěr těch tří borců. Opravdu vychýla, ale bohužel rozhodovaný poslední krásná váha. Tak to je. protože jako... Já junior nejsem ani dorost. No, teď se stane vítězí, ten byl z nich nejlepší a samozřejmě silný, to nesmíme podcenit. Míra Dragobil. Míro, dobrý, silný, ale když vidím ty tvý sandály, já bych ti ty nohy předával. Já jsem to úplně alergický. A tomu to můžu říkat pořád. Takže to bylo to, přátelé, ale není konec. Pojď. To není konec. Dneska musíme vyhlásit to absolutně nejlepší, co tady dneska bylo. To znamená nejlepší muž a nejlepší žena. Ale já myslím, že nám to Máš rozmazaný. nejlepší muži, díky. Míro, to je daleko. Takže když dovolíte,